Narodil se v Komárně a od dětství byl fascinován divadlem. Po maturitě na hotelové škole byl přijat na loutkářskou katedru divadelní fakulty Akademie muzických umění v Praze. Po absolvování fakulty v roce 1993 přešel se svými spolužáky do Davidského divadla a v roce 1996 do divadla v Dlouhé, kde působí dodnes. 2016.